Co letos nakoupit vánoční dárky někde jinde? V místě, kde vás inspirace sama cvrnkne do nosu. Tamda Foods je plné nápadů na dárky, tradiční i exotické. Vyberete si u nás nejlepší víno na novoroční přípitek. Pomůžeme vám najít, co hledáte, i kdybyste to třeba sami pořádně nevěděli. Ať hledáte dárek pro babičku, pro kolegu do práce nebo pro tetu v Austrálii, prostě pro kohokoliv. Chystáte se letos vařit podle osvědčených receptů? Nebo máte v plánu kulinářskou výpravu do nových krajin? My jsme připraveni na obojí. Nezapomněli jste na nikoho? Teď už určitě máte všechno. Přejeme vám klidné a šťastné Vánoce. Tamda Foods.